Můj nákup na Actinu. Tyhle ty mysli od Mko, jahody a mandle, kokosové chipsy třeba do kaše, potom sušený švestky taky do kaší, jahody sušeným mrazem, pak tyhle minutový rýžový kaše, protože miluju, jsou prostě nejlepší. Tyhle minutové vločky jsou prej super, protože po minutě jsou měkký a krémový, tak na to jsem teda hodně zvědavá. Potom ořechový máslo, mandle s bílou čokoládou a kokosem, jahodová marmeláda na lívance, na palačinky, na opečený toasty třeba, potom čekankový sirup na oslazení, no a potom tyhle Alpro mlíčka, banán a čoko, potom mandlový s vanilkou, no a vy mi dejte vědět, co si nejraději kupujete vy.